Těm závist, já teď jo, těm závist. Cítím závist. Tak já se vidím, jestli pojedem dobře. Takže zdarli. Ty vole, toho ven, ty vole. Takže zdarli, já vás vidím. Zdar lidi, ahoj. I když má tolik odběratel, co to máš, Lukáš, za 2 týdny. Víče, peď si mám na sobě kvůli tomu, že tady je všude hodně světla, takže to je jako sluníčko, tak aby mi nesvítilo do očí a proto mám tady šel dozadu. A proto já mám spálenou pleť. A proto já mám černý tričko, aby na mě to sluníčko víc šlo. OK, lidi, dneska tady máme další video s těma dvouma, protože se máme všichni rádi. A protože jsme vám to neřekli a jen si náš bratranec. Ale adoptivá. A je to venku! My víme, že vás ty videa s náma třeba hrozně baví, tak proto jsme to také se skupili dneska. Takže on co bude za dneska za video? Ale dneska bude za video, vyzkoušíme, kdo z vás mě líp zná. Takže vám dám nějaké otázky, bude jít dohromady 7, aby ten byl zase nějak dlouhý. Ale aby víte, vás to prostě bavilo. Víte, jak se říká, 5 je málo, 10 je hodně, 7 je akorát. Víte, jak se říká, já mám nejmu koni na zuby nehled. Kámo, ty něco vypálíš úplně do vody, ty vole. No právě, jednoduše. Ještě mi může říct, že tam z český výrobky máte na stránce Boostermany, jak to na ten nárme, tak i tu snebeku. Naše snebeky, naše trička, jenostové náramky, boostermany.cz v popisku videa. OK, Honza bude říkat otázky, my to píšeme tady na papír a na konci vyhodnotíme, kdo líp zná pana Honzu. Kdo z nich prohraje, bude mít stres, že musí na svůj Facebook napsat na 10 minut jsem gay, pohodu. Jdem na to, jdem na to! Jak dlouho si myslíte, že hraju fotbal? Kolik let? Kolik tě je 7 teda? No, co když dostanu 5? Já nevím! Máte to, Lukáš, kolik řek? 110? Takže kolik máš ty datle? 14! A ty? 10, takže jde si no. Hraju 12, takže remíza. Každý jeden bod. Dejte sem čátku za to. Jaká je moje nejoblíbenější současná songa? Teď koncem si. Ty vám vy mě se aspoň posloucháte. Hotovo. Matěj, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Já to mám špatně. Co napsat ty? Já mám těžký váhy. Co napsat? Těžký váhy ty. Asi jo, a 7 years. Jednu, vyber si jednu. To nemůže! Asi jo! Ale asi jo! To není fér! 2-1, třetí otázka, pojď na to. Oh, motherfucker, Matěj gay na Facebooku. Takže lidi, teď to nemůžete vidět, tak uvidíme, kolik klipnete, OK? No. Kolik mi bylo let, když jsem poprvé letěl letadlem? Fajn! Mám to! Pojď! 7. 7? 8,5. Kámo, bylo mi 8 měsíců, ty vole. Takže jsem mám pojď? Chápete, že mě cítím závist! Mě rodiče, kámo, tahali letadle, že bylo 8 měsíců, kámo, já jsem měl ještě ani otevřený oči, ještě zaletený a ty vole. Můj nejoblíbenější fotbalový tým. Barcelona? tak jako aby něco Matěj věděl, že? No. Pojďte, Real Madrid, OK, máte oba bod. Takže dáme takhle, teď to bude trochu těžší. Můj třetí nejoblíbenější fotbalový hráč. První je Ronaldo, druhý je Neymar, kdo je třetí? Ještě jedno. Třetí nejoblíbenější fotbalový fotbalista. První je Ronaldo, potom je Neymar, takže nikdo jiný to musí. Třetí. Máte 20 vteřin. Kámo. Teda 15. Kámo. Ne ty vole. Teda už 10 jenom. Tohle nemůžeš. 9. Tak počkej, já nechci se nejšla. Ty to... já jsem někdo neříkal. Pičo nevím. Pičo, ty piš taky. Pičo nevím. Ty ve tak neznáš, ne, v tom fotbalu. Prostě to je legenda, prostě borec jak svým. No, Neymar ne. 3, 2, 1 teď. Pele. Ronaldinho. Ty král hovno. Ty tam máš co? Pele. Kamočům. Lidi. Já na pětí. Tam je psáno. Ronaldinho! Ty krále! Já jsem kámo dobré. To je mentální, my jsme delfínové. My jsme mentální. Dobře, ale jako Pele taky legenda, to zase pravda. Aspoň se snažil. Jo, můj nejoblíbenější obchod s oblečením. Máte oba dva New Yorker, jo? Takže máte oba dva pod. New Yorker. Ok, teď to bude trochu takový navostřený. No. Jaký zvíře nejvíc nesnáším? Co posede? Ty vole. No není to malý, ne? Jakože by to bylo hmyz. Ticho! Je to malý? Jenom že to je hmyz. Je to hmyz. Je to hmyz? Jo, teď už to je easy úplně, to musíte dát, ty vole. Ty vole, takový víc hmyzů, který jsou otravný. Ticho! No, mám. Ty vole, jsi vám napovědil. Mám. No, osy.
Komár. Komár. Jasný, já ty taky nesnáším, no to je pravda, jsem... To by bylo spíš husy, co? No ale ten komár... Spíš jsme to byli ty husy. Husa ti jste udělat, ten komár tě fakt pokouše! Takže jdem se spočítat body. Počkej, poslední ještě. Ne, sedm. Tak ještě jedna. Jo. Tak osmá, no. To je bonusovka nějaká pro vás. No to nic, tak vole. Ještě to dáma mám full. Vole. Jakou zem, jakoby, zem jako třeba Česko, tak, jakou zem mám nejradši? Mám. Jízem. Pane, nemusím za to vím. A jako malý jsem tam furt jezdil. Hej kámo, tak ty jsem jako malý jezdil. Jednu musíš kam, musíš jednu. Ty, čekaj, že mě to píše. Tak no kouká tyba, hej. Já jsem nosený. Pa? Buď je no, to, může. Buď je to Španělsko nebo Itálie. Tak vyber si jednu kámo. Ty vole. Co mám, Marek? Dělej. Teď musíš jenom vypálit prostě. Itálie. Ty? Itálie. Kámo, pohodka, jedna pohodka. Takže jdu si spočítat moje body. Ježiši. Raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To ty máš fůl. 8 otázek, to je 8. Takže já mám prohrál, jsi gay? Jsi gay na Facebooku. To znamená, že jsi gay teď. A to bych vám chtěl ještě říct. Honza, nebo Jenis, bude se mnou na Kraftkoru, konečně! A jaký tam budeš mít kámo program na Kraftkoru? Nejlepší program, cvičení s datlem a s falenkou. Máte se na co těšit? Takový triple YOLO. Takže akce bude 16.4. Bude tam třeba datel, Denis, falenka. Vláďa kámo. Odkaz na lísky a na událost máte v popisku videa. Takže se tam nás budeme těšit. Zacvičíme, rozdrtíme ty svaly. Teď mám právě ještě jednu fakt superovou věc, na kterou jsem teďko narazil. Kámo, tak ukáž, co tady pro ně máš. Je tady asi aplikace, kterou která je na hlavně, Androidy. Můžete zdarma získat, stáhnout si na Android nebo na Apple, pohodka. A jde vlastně o to, že tam můžeme spolu všichni psát. Největší výhoda toho je podle mě to, že už to má víc youtuberů stažených, takže tam jsou různý youtuberi jakoby na chatu a můžete se tam s nima psát. A kámo, můžete taky hodně nějaký informace pod video, protože já už jsem sám jakoby tuhle aplikaci taky zmiňoval, že tam jsem, takže... Na mě už taky došlo. Přesně tak. OK, lidi, tady si všechno z toho videa. Jo! Já jsem Luči, Matěj už šel spát. A my se na vás budeme těšit na Kraftkonu. Pokud se vám to líbilo, dáme vám loktem. A víš se nejlepší, že hezky keď říkáme co jiného toho konce. A taky si mějte hezky, žum lidi. Taky si hezky, napište, jak se tam máte, čus. Co pojď mý výzva? Protože nespíš. Ty vole, ty jsi lepice. Ty vole.